Nadpis je teda ptáme se databáze všeho, protože Wikidata skutečně si vlastně hrají na databázi nějakého veškerého lidského poznání. Nebudeme se tady věnovat tomu, co Wikidata jsou. Stačí říct, že vlastně umožňují odpovídat na složité otázky díky tomu, že ty údaje jsou v nich zaznamenané vlastně strukturovaně. Jo? Nejsou tam ty data uvedeny tak, jako jsme zvyklí z článku na Wikipedii. To znamená tak nějak halabala formou věd, které jsou vždy formulované nějakým odlišným způsobem. Wikidata mají velmi rigidní strukturu, kterou si na první dobrou můžete třeba představit jako nějakou tabulku, i když to vlastně tabulka není, ale je to spíš taková síť nějakých výroků, které na sebe navzájem odkazují. Možná, že ten obrázek, který tady máme, je vlastně docela výstižný a vlastně jednotlivé záznamy, čili položky, jsou v nich propojené a tím vzniká to, čemu se vlastně dneska říká propojená data. A to je to, co je esence Wikidat vlastně. Tak a ukážeme si můj oblíbený slide, na kterém se to dá krásně, myslím, vysvětlit. Vlastně jednou z mnoha milionů položek ve Wikidatech je položka Jaromír Jágr. Na rozdíl od článku na Wikipedii nemá teda jenom název, ale to důležité je vlastně, že má číslo, to je vlastně to Q následované nějakým pořadovým číslem té položky. A tohleto číslo je neměnné, stabilní a používá se k tomu, abychom mohli kdykoliv na tuhletu osobu odkazovat v jiných záznamech nebo třeba i úplně někde jinde na webu. A pro pochopení toho datazování Wikidat je potřeba vědět, že vlastně můžeme z naší položky Jaromír Jágr odkazovat na různé další položky pomocí výroků, kterými něco říkáme o tom subjektu, jo? O tom Jaromírovi Jágrovi. Tak asi vás napadne, že třeba vlevo dole to Kladno, tak to je asi nějaký výrok o místu narození, že? Vlastně ten výrok říká, že Jaromír Jágr se narodil v Kladně. A nepíšeme tam ale Kladno jako textový řetězec, ale vlastně odkazujeme na položku Kladna, na položku té obce, toho města, které má zase jiný číselný identifikátor. A tyhle ty identifikátory budeme při našem dotazování používat. Není nutné, aby každá hodnota toho výroku byla jenom nějaká další položka. Může to být třeba i číslo s nějakou fyzikální veličinou. Takže třeba můžeme říct, že Jaromír Jágr má hmotnost 92 kg. To není už žádná položka 92 kg, ale je to prostě číselná hodnota. Těch typů hodnot, vlastně datových typů, jak se říká, je ve Wikidatech vícero, ale dneska si asi vystačíme víceméně s několika málo základními. Ještě, abychom všem začátečníkům dali dostatečný background, tak si ukážeme, jak takový datový záznam na Wikidatech vypadá. Má nějaké záhlaví, které pro nás zase není tak zajímavé, ale bude se nám hodit, že tam je vždycky název té položky v mnoha jazycích. Budeme si často nechávat vypisovat vlastně, promiňte teď tady přímo. Tak, výborně. Budeme si často nechávat vypisovat ještě tak. Promiňte. Doufám, že už se nikdo nebude připojovat v průběhu hovoru, to bude pro mě složité. Tak, můžeme si často vypisovat různé názvy těch subjektů v různých jazycích, takže tohle je věc, která se rozhodně hodí. Ale tohle to ještě nejsou ty výroky, o kterých jsem mluvil, ty jsou většinou v tom našem zobrazení níže. Jeden takový výrok je třeba tedy Božena Němcová, že má datum narození 4. února 1820, že?
ten výrok je opatřen nějakými referencemi, má třeba nějakou přesnost na den, na měsíc, v tomto případě na den. Může mít nějaká vymezení, která nějak něco říkají o okolnostech toho výroku, ale všemi těmito podrobnostmi se vlastně tady dneska nebudeme zabývat. Reference necháme stranou a budeme se věnovat samotným hodnotám a s těmi budeme pracovat. A když se dostaneme k samotnému jazyku, tak pro dotazování do Wikidat se tedy používá, jak jsem říkal, databázový jazyk Sparkle, který je trochu podobný jazyku SQL, i když já vlastně to říkám jen tak, protože mi to někdo řekl, já jazyk SQL pořádně neumím, takže to nedokážu příliš srovnat, ale mnoho lidí vlastně zná spíše SQL než Sparkle, takže možná vám to pomůže, ale na druhou stranu někdo říká, že to spíš zase činí tu práci složitější, protože ty jazyky fungují trochu jinak a ta filozofie je trochu odlišná. Tak. Výborně. Tak. Sparkle vlastně využívá takzvaných těch výroků, nebo řekněme tvrzení, které jsou složené ze tří základních částí a to je odraz vlastně té struktury Wikidat. Takové jsou tam skutečně ta data uložená ve Wikidatech a my se na ně tím pádem ptáme tím způsobem, který je pro Wikidata vlastně naprosto přirozený. Ptáme se na ně vlastně takovými trojičkami, takovými trojicemi nebo takovými větami složenými ze tří částí, řekněme. Začíná to nějakým subjektem, potom predikátem a potom objektem. Tohle to zkuste mít na mysli, až budeme psát všechny ty základní dotazy i složitější dotazy. Vždycky tam vlastně budou tyhle ty tři části muset být, jinak to nebude fungovat. Každé takové tvrzení většinou píšeme na nový řádek, i když to není nutné, ale každopádně ho ukončujeme tečkou, jako by to byla skutečně věta. A každá z těch částí může nabývat různých hodnot a podle toho se vlastně dotazujeme. Subjektem je to, na co se ptáme. Predikát to je nějaká vlastnost, něco, co, nějaký způsob, jakým charakterizujeme ten subjekt, třeba datum narození, nebo místo narození, nebo příjmení, nebo já nevím, třeba souřadnice nějakého objektu. A objekt, to je ta samotná hodnota, to je ta odpověď na tu otázku, to je ta pointa toho každé věty. Takže třeba objektem může být třeba ta Příbram, nebo třeba nějaká konkrétní souřadnice, na které se nachází nějaký objekt, ne nějaký subjekt spíše, tedy, aby byl úplně přesný. V rámci z té definice. No. Tak a máme tady vlastně tři příklady, na který se to dá docela dobře vysvětlit. Ten první, to je jenom takový vlastně nepoužitelný dotaz, takové plácnutí do vody, protože říká jenom nějakou pravdu, to není žádná otázka. Ta první část VD2.Q213, to je Wikidata položka Česko. Pak tam máme predikát, to je VDTP31. Predikáty většinou v tom nejjednodušším způsobu začínají právě předponou VDT. P31 je instance, to znamená, co to je zač. Jo? Úplně nejdůležitější vlastnost, kterou ve Wikidatech máme, a říká, že je to vlastně příklad nějakého obecnějšího objektu. A to třetí, to už je ta hodnota, a to je v tomto případě Q7275, což nemůžete vědět, ale je to položka suverénního státu nebo samostatného státu, něco takového. Jo? Takže tady ta první věta nám jenom říká, že subjekt Česko
má vlastnost instance čeho? Suverénní stát. Jo? A vlastně se taková věc příliš nedá prakticky použít v samotném dotazování, ale ukazuje na tom, že všechny tři části můžou být naprosto konkrétní, definované úplně přesně na konkrétní položku. Když se budeme dotazovat, tak daleko zajímavější ale bude vlastně nahradit jednu z těch částí nebo vícero částí té naší trojičky nějakou proměnou. Všechny proměny budou začínat otazníkem, takže taková častá proměna je třeba item, ale můžete si ji pojmenovat, jak chcete. Není dobrý moc používat diakritiku, protože to dělá bordel potom, ale můžete jakýkoliv název si vymyslet. A do těch proměnných si ukládáme všechny výsledky, které tomu odpovídají. Takže třeba pokud řekneme, že nějaká proměna item nabývá hodnoty P17, což je vlastnost stát, a Q213 Česko, tak o tom říkáme, tak vlastně vybíráme všechny položky, které mají stát Česko, které se nacházejí vlastně ve státě Česko, a ukládáme tyto položky do proměnné item. Že výsledkem takového krátkého dotazu, pokud by tam byl jenom tenhle jeden řádek, by bylo obrovské množství všech možných objektů z reálného světa, které se nacházejí na území České republiky nebo třeba se řídí jurisdikcí Česka, třeba firmy. České firmy by měly přesně takovouhle vlastnost, takovou hodnotou. Ten třetí příklad je zase o krůček složitější. Tam máme už dvě proměnné. Vidíte, že i ta hodnota může být vlastně proměnná a můžeme si do ní ukládat nějaký soubor hodnot, se kterým můžeme potom dál pracovat. Takže třeba můžeme si vyvolat všechny položky a zeptat se na jejich P131, což je vlastnost nachází se v administrativní jednotka. Často ty vlastnosti mají takové kostrbaté názvy, ale zase jsou poměrně precizní, jako co se týče definice, ale má to své výhody a nevýhody, tahle přesnost, na kterou se snažíme dbát, tak se s nima občas, s těmi názvy občas trochu budeme prát, ale to nevadí. Tak zase někoho přijmu. Tak. Takže tady ta třetí věta, nebo řekněme tvrzení, nám teda uloží všechna místa nebo administrativní jednotky, v nich se nachází daná vlastnost, daná položka nebo daná skupina položek, a potom s těmito proměnými můžeme dále pracovat. Pokud jste to úplně si to nedovedete v tuto chvíli představit, jak to funguje, tak počkejte za chvilku. Si to budeme ukazovat a bude to, myslím, jasnější. Skončím tu prezentaci tím, že se to pokusím vysvětlit trochu graficky, jak to celé dotazování funguje. Když si tam představíte na tom pozadí stále tu síť těch položek, které jsou teda nějak vzájemně propojené v tom vesmíru těch Wikidat, tak každým tím vlastně výrokem, které vpisujeme do té dotazovací služby, do toho Wikidata Query Servisu, tak postupně okrajujeme ten vesmír o nějaké části a soustředíme se jenom na nějaký výsek vlastně. Jo. Takhle se zjednodušeně dá představit to dotazování. Postupně děláme menší a menší výseky té reality, až dostaneme všechny výsledky, které si přejeme získat. Pokud se třeba zeptáme tady tou větou item P31 Q5, tak Q5 je položka člověk a získáme všechny položky, které jsou instancí čeho? Člověk, jo? Které jsou člověkem. Takže získáme všechny lidi, které ve Wikidatech máme. To budou desítky milionů, takže možná se nám tohleto ani nevypíše, protože celý ten query service spadne a vypoví službu.
Proto často ty dotazy formulujeme konkrétně a kombinujeme ty různé výroky. Druhým takovým výrokem může být třeba, že aby se položka narodila v Praze. Takže zase nějakou větou, kterou si teďka asi nemusíme do detailu vysvětlovat, ale tušíte ten její formát, zase ta trojička, kterou se teda ptáme na všechny položky, které se narodily v místě Praha. A už v tu chvíli si okrajujeme vlastně ty množiny o další nevyhovující výsledky a získáváme nějaký menší počet výsledků. Jo? A toho už by asi Wikidata Query Service zvládl a vypsal by to správně. A můžeme ještě pokračovat a třeba se zeptat na všechny položky, které mají příjmení Novák. Takže všechna příjmení mají na Wikidatech také svoje položky a tím už si okrájíme docela dost všechny ty výsledky a dostaneme nějaký seznam Nováků, kteří jsou lidé a zároveň se narodili v Praze. Možná, že bychom podobné výsledky dostali, i kdybychom se zeptali na všechny Nováky, kteří se narodili v Praze, že? Protože asi těžko bude mít příjmení Novák někdo, kdo není člověk, ale pro pořádek, co tam máme. Tím asi, jo, tady ještě je takové upozornění. Pokud se zeptáte naopak na něco typu položka má příjmení Obama zároveň s tím, tak jako žádný Obama se v Praze nenarodil, myslím. Teda žádný takový, který je na Wikidatech. A tím pádem prostě ty výsledky budou nula. Jo? Výsledkem bude prázdná množina. A tím končíme úvodní část query service, ty úvodní část tu prezentaci a pustíme se do praktické části. Tak. Všechny bych vás poprosil, abyste si na svých prohlížečích otevřeli tuhletu adresu. Můžu vám ji dát i do chatu. Bude asi příjemný. A nebo dokonce vede odkaz Wikidat. Přesně tak, já vám to rád ukážu. Pokud jste na Wikidatech, tak tady vlevo je vždycky odkaz na dotazovací službu, která teda má anglické jméno Wikidata Query Service. Pokud jste přihlášení, tak by váš query service měl být v češtině. Je v češtině? Možná někdy i pokud nejste přihlášení a systém dokáže správně detekovat jazyk, ale každopádně tady vpravo nahoře by mělo být možné si jazyk přepnout případně. Dost se to hodí pro začátek, budete vědět, co po vás ten systém chce. Můžete si pak tady zobrazit nějaké příklady nahoře, nějaké příklady dotazů. K tomu se třeba dostaneme za chvíli. Je tady odkaz na nějaké nápovědy. Ale v tuhletu chvíli asi ani nápovědy otevírat nebudeme. A pustíme se do samotné práce. Ještě se zeptám, jestli má někdo tady nebo virtuálně nějakou otázku. Nemá. Dobře, takže všechno je asi jasné. Do chatu nám nikdo zatím nepsal. Tak se do toho pustíme. Každý dotaz začíná nějakou standardizovanou šablonkou, která tomu systému říká, co má dělat a bez téhleté šablonky se neobejdeme. Musíme to respektovat, že je potřeba takhle vždycky začít. Takže takové úvodní základní slovo, kterým většina dotazů začíná, se jmenuje select. Všichni si tam můžete napsat select, abyste už něco v tom dotazu měli. A select je prostě nějaký příkaz, který říká, že je potřeba se
se podívat tedy do databáze a vybrat nějaké výsledky, které tomu odpovídají. Následuje potom seznam proměnných, které chceme zobrazit. Pokud chcete zobrazit všechny proměnné, které používáte v tom dotaze, což se často hodí a pro začátek to bude nejjednodušší, tak tam udělejte hvězdičku. Následuje další magické slovíčko a to se jmenuje where a říká nebo odkazuje na část, kde definujeme co bude platit pro ten dotaz. Jo? Takže za where pomalu už začne ta část, kde píšeme samotný dotaz a ta část je uzavřena do složených závorek. Takže teďka všichni, kdo jste dlouho nepoužívali složené závorky, tak si je tam napište. Já používám buď to anglickou klávesnici, anebo na české se to většinou dá napsat jako Ctrl-Alt-B, nebo Ctrl-Alt-N, ta druhá. Jo? Jsou asi i další způsoby, záleží na klávesnicích, ale Ctrl-Alt-B a Ctrl-Alt-N často docela spolehlivě funguje na české klávesnici. Co jsem chtěl říct? Mezi těmi složenými závorkami si tak jako já můžete udělat mezeru, a v ní budeme psát ten většinu toho našeho dotazu. Do ní uzavíráme ty naše výroky, které jsem ukazoval v té prezentaci před chvilkou. Je tam jedna dobrá věc, nebo několik dobrých věcí, k těm se dostaneme postupně, ale ta první, které si můžete všimnout, je, že když napíšeme nějaké kouzelné slovíčko jako select nebo where, tak se nám zbarví většinou červeně. Možná tam fungují i nějaké jiné barvy. A to nám říká, že ten systém poznal to slovo jako kouzelné slovíčko, které prostě má nějaký konkrétní význam a umí s ním dále pracovat. Jo? Pokud bych tam napsal select s k omylem, tak prostě to fungovat nebude, bude to černě. Pro začátek si můžeme vlastně udělat úplně jednoduchý dotaz na základě toho, co jsem ukazoval v té prezentaci. Takže jsme tam měli všechny lidi, kteří se narodili v Praze a mají příjmení Novák. To je docela jednoduchý dotaz, složený vlastně ze tří samostatných výroků, tak jak jsem je ukazoval. První bude, že chci všechny lidi. Druhý bude, že chci všechny, kteří se narodili v Praze. A třetí bude, že chci všechny, kteří mají příjmení Novák. A musíme si tím pádem definovat nějakou proměnou, do které budeme všechny ty naše Pražáky, Nováky ukládat. Tak může to být třeba proměná člověk nebo Pražák, ale bez toho žil, prosím vás, Praza kratší. Jak chcete, tak já volím proměnou člověk. Pokud se v tom nechcete ztratit, tak možná pro začátek zvolte úplně stejnou člověk. Tak to je náš subjekt. Teďka bude teda ten predikát, to je ta vlastnost. Ta vlastnost je P31, čili instance čeho. Do pár minut se dostaneme k nějakému širšímu pojednání o tom, jak tyhle ta vlastnost instance čeho funguje. Ale pro začátek mi musíte věřit, že vlastně P31 se používá jako vlastnost pro definování, čeho je ten konkrétní objekt vlastně zástupcem. Vlastnost začíná vlastně většinou předponou vdt dvojtečka, takže na to nesmíte zapomenout. Mimochodem, pokud byste si nespomněli na to číslo té vlastnosti, tak se nic neděje. Stačí zatím vdt zmáčknout kontrol mezerník a hledat podle názvu. Umí to hledat ve všech jazycích, ale zrovna instance je takový mnohojazyčně srozumitelný, každopádně to funguje, takže můžu prohledat a vybrat. Jo? Takže znova, kontrol mezerník je docela šikovná klávesová zkratka pro query service, kterou budeme neustále používat. Zrovna teďka ji použijeme znova, protože ten objekt
Čili ta hodnota, kterou chceme pro ty lidi všechny mít, je položka člověk. A položky, pokud na ně odkazujeme, tak většinou začínají předponou VD, jo? Na rozdíl od VDT, tady nemáme to tečko na konci. VD dvojtečka a zase kontrol mezerník a budeme hledat položku člověk. Mělo by to být Q5. Máme tam několik dalších položek člověk. Jedna je pro rod savců a pak je to ještě fiktivní postava lidské rasy ve vesmíru Star Treku, ale ani jedno nebude to, co bychom potřebovali. Lidi ve Wikidatech jsou instancí čeho? Q5. Jo? To je úplně základní položky pro lidi. Ani ne člověk moudrý. Prostě z nějaké konvence všechny osoby reálné označujeme instancí Q5. Takže když ji vyberu, tak se tam ocitne. A teď to, na co všichni na začátku zapomínají, tečka. Jo, ať už s mezerou, jako jsem ji udělal já pro přehlednost, nebo bez, ale tečka na konci každého výroku, jinak nám to celé nebude fungovat a bude vám to házet chybu. Kdykoliv budete mít chybu, tak se podívejte, jestli tam nechybí tečka. To je nejzákladnější chyba. Tak to máme první výrok. Konec konců můžeme si ho zkusit pustit. Já myslím, že to nebude celé fungovat, ale pro zajímavost můžeme spustit dotaz pomocí tady toho tlačítka play. Ten dotazovací systém má maximální dobu práce 1 minutu a když to do minuty nezvládne najít, tak nám zahlásí chybu, což tady teda asi očekávám, ale třeba budeme příjemně překvapeni. Vy mezi tím můžete si dopsat ten dotaz. A i v průběhu toho dotazování můžeme potom pokračovat, tak uvidíme. Ano, takže chyba, bohužel, tohle to fungovat nebude. To je příliš složitý, příliš mnoho výsledků na to, aby nám je zvládl query service vyplivnout. Pokud bychom chtěli nějaký takový výstup z Wikidat, tak bychom na to museli jít úplně jinak a není to triviální, je potřeba zpracovávat nějaké obrovské soubory dat, nějaké dumpy a pracovat s nimi většinou. Tak, ale pojďme k našemu dotazu. Na další řádek pro přehlednost, i když mohli bychom pokračovat klidně přímo za tečkou, ale pro přehlednost na dalším řádku, si pojďme říct, že ty lidi by měli být narození v Praze. Pokud jste napřed, tak už to možná máte. Každopádně ptáme se stále na tu samou proměnu, stále na tu množinu těch lidí, takže proměna bude člověk. Predikát, čili ta vlastnost, v tuhle tu chvíli bude asi co? Packo? Packo má problémy s připojením. Packa není připojen, ale to není ta vlastnost. Vlastnost je místo narození. Místo narození má vlastnost P19, má číslo P19, ale zase si ho můžete najít tak, že si vyvoláte všechny možné hodnoty pomocí kontrol mezerník místo narození. Hodnota v tuto chvíli bude taky konkrétní, bude to Praha. A protože Praha je položka, tak začíná předponou VD. A vlastnost, teda hodnota, bude položka Praha. Máme tady Prahu hlavní město Česka, to je to, co chceme. Kromě toho je tady ještě Praha obec na Slovensku. Pak je tady nějaký rozcestník, pak je tu městečko v Texasu a pak je tu hora v Brdech. Tak tam se asi nikdo nenarodil, to by asi nefungovalo na té Brdské hoře. Tak a teď už by to mohlo fungovat. Můžeme si pustit takový mezivýsledek, který už je docela rychlý, pardon. Dostáváme 26 000 výsledků. To jsou všichni lidé, které máme ve Wikidatech a víme o nich, že se narodili v Praze. Jo? Samozřejmě lidí v Praze se narodilo daleko více, ale ne každý má to štěstí, že se dostal do Wikidat.
I Wikidata mají nějaká pravidla významnosti, nějaká pravidla, která určují, kdo do Wikidat patří a kdo ne, když jsou samozřejmě mnohem benevolentnější, než třeba znáte z Wikipedie, tak jako prostě ne každý Pražák ve Wikidatech je. Abychom si dále ohraničili ty výsledky a dostali jenom ty naše nováky, tak připravíme třetí část a ta bude vypadat velmi podobně, takže už jdu velmi rychle. Člověk, vlastnost příjmení a hodnota novák. Novák, pozor, je tam několik nováků, jeden je s krátkým a jeden s dlouhým. S krátkým, ten by tam asi nefungoval. Kdo ví, jste si nějaký takový v Praze narodil, ale ten dlouhý, těch tu bude určitě celá řada. Takže když si to celé potom pustíme, tak dostáváme krásných 115 nováků Pražáků. Všechno jasné, než se dostaneme dál. Ano, tady Pepa správně říká v chatu, že jsme samozřejmě nedostali ty Pražáky, u nich je napsáno, že se narodili třeba na Starém Městě, v pražském samozřejmě. To je takovou věc, kterou musíme brát v úvahu. Samozřejmě ty ta místa narození tam můžou být zadána přesněji než místo narození v Praze. Tohle se dá řešit, možná se k tomu v průběhu workshopu dostaneme. Můžeme se zeptat na všechny lidi, kteří se narodili v místech, které buď to jsou Prahou, anebo jsou v Praze. Takže pak získáváme daleko více výsledků. Přesně tak, jo. Dostaneme se k tomu velmi, velmi záhy, myslím, k něčemu podobnému, protože nás takovéhle jednoduché dotazy nebudou bavit. Pokud by někdo měl problém s tímhle nebo si ho chtěl uložit, tak do chatu posílám link na tenhle ten odkaz. Můžete si ho pouložit nebo si ho zkoušet doma nebo tak. Tak. Budeme pokračovat dál ve zesložitování tohohle dotazu. Ještě se nebudeme pouštět do těch, kteří se narodili na Starém Městě nebo na Proseku nebo něco takového, ale zkusíme si něco dalšího. Zkusíme si nejprve možná vypsat k těm lidem jejich jména v češtině. Vidíte totiž, že v tom přehledu těch výsledků vlastně máme jenom seznam kódů, seznam těch Wikidata položek, na které si teda můžeme kliknout a dostaneme se na položku toho konkrétního nováka nebo novákové mimochodem, protože i nováková má v logice Wikidat příjmení novák. Ale asi by bylo lepší mít ty štítky těch položek přímo v tom našem výstupu, aby se s tím dalo pracovat. Jsou různé způsoby, jak si nechat načíst štítky z těch položek, ale takový nejjednodušší, který já propaguji vždycky na začátku každého workshopu, který je prostě nejjednodušší, akorát vypadá složitě, tak je volání služby, nějaké jako podslužby, definované služby, která umožňuje načíst štítky. Je několik kroků, které musíme udělat. Za prvé si tu službu musíme zavolat. A jak se to dělá? Uděláme si nový řádek a zmáčkneme kontrol mezerník, protože já si nepamatuju, jak se tahle ta služba volá, takže ji budeme hledat. A služby začínají slovem service. Service. Jo? A hnedka ta první, kterou tam máme, ta, která začíná Service Wikibase Label, tak to je to, co chceme. Ta první by byla příliš dlouhá. Měli byste dostat takovýhle dlouhý řádek, který nějakým způsobem zjednodušuje
jinak daleko složitější kód a umožní nám načíst štítky těch položek. Je to vlastně věc, která je často jenom pomocná, třeba jenom pro jako lidské uživatele téhleté služby, takže je tam vlastně integrovaná tak nějak jako bokem, ale pro nás, pro nějaké prohledávání Wikidat je určitě dost cenná. Vidíte, že jedna část, se kterou si musíme hrát, je tady ta na konci, kde definujeme jazyk, který chceme zobrazit. To autolanguage nějakým způsobem vyhazuje jazyk vašeho rozhraní, takže by tam asi čeština fungovala, ale pro jistotu si celou tu hranatou závorku autolanguage můžeme nahradit slůvkem CS, což je tedy zkrátka češtiny. Jo? Ne CZ, ale CS. Pokud tady máme slovenské účastníky, tak klidně si můžou zobrazit slovenské štítky, čili SK. Můžeme tam nechat za čárkou to N. To způsobí, že ve chvíli, kdy nebude k dispozici český štítek, tak zkusí zobrazit aspoň anglický. Pokud by ani ten nebyl, tak potom zobrazí jenom QID položky, čili Q a potom to číslo. Takže si nepomůžeme v tu chvíli, ale takových bude asi málo. A nevím, jestli to teďka bude fungovat s tou naší hvězdičkou, vyzkoušíme to. Když tak budeme muset definovat explicitně. Ano, přesně tak, toho jsem se bál. V tuhletu chvíli už si nevystačíme s tou hvězdičkou na začátku, protože my musíme explicitně query servisu říct, že chceme zobrazit sloupeček s štítkem pro tu proměnou člověk. Takže kromě proměné člověk, kterou tam určitě budeme chtít nechat, kterou si tam napíšeme na začátek, a tam teda bude ten výpis toho QID, tak si tam dáme ještě druhou proměnou a ta má stejný název jako ta proměna, tedy začíná člověk, ale potom následuje kouzelné slovíčko label, čili štítek. Musí začínat velkým písmenem L a potom malé A, B, E, L, jinak to celé nebude fungovat. Tady v tom případě je to, myslím, citlivé na velká písmena. Takže kdykoliv chcete vyvolat štítky nějaké položky, nějaké proměnné, pardon, tak použijete název proměnné a za to dáte bez mezery kouzelné slovíčko label. Když to teďka zapnu, tak doufám, že už to bude fungovat. Ano, funguje. A máme tam různé nováky. Asi bychom tam našli i našeho prvního předsedu Wikimedia Česká republika. A to asi nebude ten první. Tak. Všem to funguje? Asi jsem se psala na to člověk. Pro jistotu dám do chatu zase odkaz. Tak, abychom se neoslovovali jenom příjmeními, tak navrhuju, že si načteme křestní jména, čili rodná jména v názvosloví Wikidat. Samozřejmě bychom si je nějakým způsobem mohli vyčíst i z toho štítku, ale možná by to v některých případech nebylo úplně tak jednoduché. Nevěděli bychom, co ještě je rodné jméno, co už je příjmení. Takže pro rodná jména máme ve Wikidatech speciální vlastnost, která se jmenuje rodné jméno. Podobně jako příjmení je vlastnost, tak i rodné jméno je vlastnost a každé vlastně křestní jméno má svoji vlastní položku ve Wikidatech. Takže na samostatný řádek si nyní načteme všechna rodná jména těchto našich nováků a uložíme si je do proměnné jméno. V tu chvíli samozřejmě ten dotaz bude vypadat trochu jinak, protože my se neptáme jenom na jednu hodnotu, ale chceme si vypsat všechny hodnoty těch rodných jmen, kterých nabývají ti naši praští novákové. Takže začne to stejně,
člověk. Vlastnost bude křestní jméno, takže zase kontrolu mezerník, možná rodné jméno, křestní jméno by vám to asi taky našlo, ano, křestní jméno by také fungovalo, ale rodné jméno je ten oficiální název, obecnější. A tentokrát nechceme jenom třeba Adama nebo jenom Františka, ale chceme si je uložit do nové proměnné a ta se bude jmenovat třeba jméno. Nezapomeňte si tu proměnou tentokrát už přidat do záhlaví a stejně tak si tam přidejte i tu verzi s kouzelným slovíčkem label, která vám načte její název. Tak. Když si tohleto zapnete, tak možná těch výsledků bude v některých případech méně a některých více. Těžko se to dá dopředu říct, protože snižuje nám to skutečnost, že někteří lidé možná nemají vyplněné křestní jméno ve Wikidatech, tak ti samozřejmě vypadnou. Tady nebudou mít prázdný řádek, třeba kde by prostě chybělo jejich křestní jméno, ale prostě zmizí v tu chvíli z té tabulky. Ale zase nám to bude zvyšovat jev, kdy jeden člověk může mít více křestních jmén. To vidíme tady hnedka na začátku. Nevím, jestli to máte na začátku taky. Toto výchozí seřazení může být asi různé. Ale třeba Jakub Filip Novák je tu... Tam má být jméno label. Ano, ano, ano. Jméno label nahoře. V záhlaví. Já zase dám link do chatu. Ano, jak říká správně Matěj, ne každý člověk je křtěn, tak se tomu správně říká rodné jméno a ne křestní jméno. Jo, ale říkal jsem tedy, že některé výsledky tam najednou můžete mít dvakrát, jako třeba jako toho Jakuba Filipa Nováka, který má dvě křestní jména a v jednom řádku najdeme toho Filipa, v druhém toho Jakuba. Jo, s tím se dá různě pracovat, můžeme třeba říct, že chceme jenom jeden výsledek pro každého člověka, nebo můžeme si je dát za sebe oddělit čárkama. Všechno tohle jde, už je to potom složitější, ale dá se s tím pracovat. Při té příležitosti bych jako tady upozornil, že je možné si stáhnout ty výsledky v jakémkoliv formátu, který tu je k dispozici, CSV, JSON nebo co zrovna potřebujete a použít ho, k čemu potřebujete. A nebo si můžete vygenerovat odkaz na výsledek, to je tady skrz to tlačítko odkaz, kde teda krátké URL na výsledek vás zavede potom přímo na výsledek. Pokud chcete, abyste se dostali vlastně k tomu kódu, který byl použit, tak je lepší použít tady to tlačítko vlevo, které vlastně vám taky vygeneruje krátký odkaz, ale na ten kód samotný, takže si to potom musíte ručně pustit, ale snáze se dostanete k tomu vašemu kódu. Tak, doufám, že jsem na nic v průběhu nezapomněl. Ano, snad ještě jednu věc, kterou bych rád ukázal. Říkal jsem, že lidé, kteří nemají uvedené křestní jméno v své položce, tak nám tady v tom výpisu vypadli. Takže možná bude docela užitečné si tam takové lidi ukázat a ve chvíli, kdy takové rodné jméno nemají, tak tam nechat prázdné místo. To musíme říct dotazovací službě, že je to vlastně nepovinné pro nás. Že to je pro nás jenom nepovinný údaj, který jako bude fajn, když nám to zobrazí, ale když vlastně tam to křestní jméno nebude, tak nechceme od toho člověka z toho výpisu přijít. A v tu chvíli celý ten výrok musíme uzavřít do složené závorky optional. Dělá se to tak, že na začátek napíšeme optional, opti-onal,
malým nebo velkým písmenem, to je jedno. Asi bych v rámci standardu měl jít příkladem a psát to velkým písmenem. A potom složené závorky, do kterých uzavíráme ten náš výrok, který má být nepovinný. Včetně tečky, prosím vás. Jo? Ta tečka se musí nacházet uvnitř těch složených závorek. Takže když si to teďka pustíme, tak možná tam budou někteří, kteří žádné, aha, žádní takový tam evidentně nejsou. To je smutné. Jsem doufal, že to ukážu na něčem takovém krásně praktickém. A vypadá to, že všichni tu nějaké jméno uvedené zrovna mají. Evidentně jsme dobří a data nám nechybí. Můžeme si to zkontrolovat tím, že se naopak, řekneme, aby nám vypsal všechny nováky z Prahy, kteří tento údaj nemají, že tam bychom měli dostat 0 výsledků. To je správně. Mezitím přijmu packu. Tak. Ano, a dostáváme 0 výsledků. Je vidět, že všichni pražští nováci skutečně mají svoje rodné jméno ve Wikidatech uvedené. Alespoň jedno. Tak, chcete se něco zeptat? Tady Pepa poznamenává, že jsme ztratili některé nováky už dříve. Třeba ty, kteří sice mají takové příjmení novák, třeba i ze štítku by se to dalo poznat, ale nemají ho jako příjmení uvedené. Tak ty tam možná má, někteří jsou, ale tam už by to bylo vlastně složitější zjišťovat. Pokud nemáte další dotaz, tak si zkusíme další otázku, další... Mám tam dotaz. Ano. Aha, vidíš, promiň. Tak, odkaz na výsledky. Pokud myslíš teďka, co přesně myslíš, Petře? Myslíš odkaz na tady tu tabulku? Ty jsi říkal, že někam kliknu a stáhnou se výsledky a tak. Já vůbec nevidím, kam bych měl kliknout. A když se koukneš, co teďka kroužkuju, tak vidíš tam tohoto tlačítko u sebe stáhnout? Jo, tadyhle, jo. To vidím. Jasný. Tak tam si je stáhneš ve formátu, který potřebuješ. Jasný. A nebo pokud potřebuješ odkaz, tak skrz ten odkaz, jo? Zodpovězeno, díky. Já jsem si toho nevšiml, že píšeš, ale dobře, že jsi ozval. Tak zkusíme si něco podobného a tentokrát s nějakou zajímavější vizualizací než jenom tabulka, přece jenom tabulky jsou krásné a bohaté na data, ale trochu nudné. Tak co kdybychom si zkusili vypsat všechny české obce a zobrazit si je na mapě? V rámci cviku si všechno tady co to můžu promazat a nechám si tam jenom hvězdičku pro začátek a ty naše složené závorky, do kterých píšu. Takže byste tam měli mít select, hvězdička where a potom složený závorky, do kterých budeme zase psát naše výroky. Tak, obce jsou definované tak, že jsou instancí čeho? Česká obec. Prostě takhle jednoduché to je, takhle získáte všechny české obce a nemusíte se už namáhat nějakým státem nebo něco takového. Prostě české obce mají svoji vlastní položku obec v Česku, oni mají i článek na Wikipedii obce v Česku a hotovo. Jo, dalo by se to samozřejmě řešit i tak, že chceme všechno, co je obec a zároveň má stát Česko, ale ve skutečnosti tohle by ve Wikidatech nefungovalo takhle jednoduše. Museli bychom se psát trochu složitějc. Takže když si nejste jistý, jak to vlastně je, tak je nejlepší vlíst na položku nějaké obce. Třeba Praha bude hrozně dlouhá, ale třeba Mělník.
A když si takovou položku ve Wikidatech otevřu, tak hnedka na začátku jsou ty jeho instance a ta úplně nejobecnější, kterou potřebujeme, je tahle ta obec v Česku a ta by měla být u všech českých obcí, kterých je asi 6,5 tisíce. Tak si to zkusíme, kolik jich máme ve Wikidatech. Kdo chce, tak už píše sám, ale kdo ne, tak se může koukat. Definujeme si proměnou třeba obec a obec bude instancí čeho? Česká obec. Pardon, jsem si otevřel příklady. Obec v Česku nebo česká obec, myslím, že by mělo fungovat oboje, zkontroluju. Česká obec taky funguje, akorát vám to nabídne až jako druhou možnost. První bude Sokol, tak pozor na to, to bude česká obec sokolská. Ale obec v Česku je ten oficiální název. A když si takovýhle krátký dotaz pustíme, tak získáváme, doufám, seznam asi 6200 položek. Zase jenom Wikidata QID, to nevadí. Hnedka v zápětí si zobrazíme jejich názvy. To už všichni víte, jak se dělá. Musíme si zavolat službu, která nám zobrazí jejich štítky. Takže s kouzelným slovíčkem service nastavíme správný jazyk. A do záhlaví nezapomeňte teďka výslovně napsat, že chceme proměnu obec a proměnu obec label. Nechávám chvilku času, teď jsem udělal ty věci všechny rychle. Zkus obec v Česku. Tak a kdo už má, tak si to může spustit. Pár vteřin to může trvat, to vyvolávání štítku přece jenom chvíli trvá, ale výstup by měl fungovat. Tak, můžeme si teďka seřadit podle abecedy. A ještě dám malý prostor tady v kanceláři na dodělání. Podle abecedy si můžete seřadit samozřejmě jenom ručně v tom vašem výstupu, tady těma šipkama, jako ve Wikipedii víte, že jako většinou u těch sloupečků bývají šipky, které nám to umožní sortovat, umožní řadit ze stupně či se stupně, ale pokud chcete, aby to za vás udělalo ten dotaz už ve výchozí variantě, tak je dobré poprosit ho o to přímo. Řazení je jedna z mála věcí, které se nedávají do složených závorek, ale až za ně. Vlastně až poté, co se na to zeptáme, tak chceme, aby proběhlo seřazení. Takže pomocí kouzelného slovíčka order a by, jako podle čeho, a obec label, což je teda proměna, v níž máme uložené ty názvy těch obcí, tak podle toho by se nám to mělo seřadit. Ano, chvilku to trvá, ale už tam jsme. Výchozí řazení je vzestupně, pokud byste chtěli odžet dolů, tak to taky jde, ale sestupně to asi v tuto chvíli nedává smysl. Pro jistotu dávám odkaz na dotaz zase do chatu. Tak, teďka bychom si je mohli všechny zobrazit na mapě. K tomu potřebujeme znát i souřadnice. Každá česká obec má nějakou souřadnici, většinou jde uprostřed té obce, která definuje přibližně, kam ten špendlík se má píchnout. Když se na ní ptáme, tak nechceme žádnou konkrétní souřadnici,
Takže podobně jako předtím u těch rodných osob si budeme ukládat do nějaké proměnné, která se může jmenovat třeba souřadnice. Jak to uděláme? No zase trojičkou, která začíná proměnou obec, pokračuje vlastností v tuhletu chvíli souřadnice a končíme proměnou, do které ukládáme hodnoty souřadnic, která bude tentokrát obecná a bude to teda nová proměna, která se jmenuje souřadnice. Nezapomeňte si novou proměnou napsat i do záhlaví, jinak to nebude fungovat. Až budete hledat ty zeměpisné souřadnice, ten jejich název, tak zase kontrol mezerník a buď to souřadnice nebo zeměpisné souřadnice by to mělo hned jako první na vás vypadnout. Když si tenhle tento zaspustíme, tak získáváme nový sloupeček, kde teda jsou i souřadnice. Abychom si tohleto všechno vypsali v nějakém hezčím zobrazení než tabulkovém, to jsem vám sliboval, tak můžeme přímo růčo tady u té ikonky oka si to přepnu na jiné zobrazení a v tuhletu chvíli asi nedává smysl jiné zobrazení než ta mapa. Takže můžete zkusit zobrazení map. A doufejme, že to zafunguje. Ano, získáváme mapu zoomovatelnou, kde teda jsou špendlíčky všech českých obcí. Funguje to všem? Nebo potřebujete někdo poradit? Klidně můžete poslat třeba svůj kód do chatu, když vám to nefunguje, já se na to mrknu. Ještě tam dám ten kód zpátky. Mimochodem, pokud chcete, aby se vám to jako mapa zobrazilo už ve výchozím zobrazení, tak úplně před ten dotaz, ještě před to select, si můžete udělat nový řádek a přes kontrolu mezerník zase vybrat map. A to default view, to je teda výchozí zobrazení, které se použije jako vizualizace. Jo? Takže pokud chcete, aby... Tu mapu si vyvolal kde... Hezka se k tomu vrátím, dobře, zpomalím. Jenom dokončím. Takže přes tohleto default view si můžete vlastně nastavit, aby se vám ta mapa vyvolala jako výchozí. A celý ten dotaz, který teda vede na tu mapu, vám dám ještě jednou do chatu. Gampe se tady ptá, jak jsem se dostal k té mapě. Tak k mapě se dostanete přes tu ikonku toho oka vlevo. Pod okýnkem, kam se píšou dotazy, tam si vyberete map, jo? A nebo tím, že si před ten dotaz dáte to default view, což je teda výchozí zobrazení. Zase se to dá pomocí kontrol mezerník najít, nemusíte to celé vypisovat. Tak všem to funguje? Nikdo mi tady neposílal žádným, to je krása, protože všem funguje. Tak můžeme si pomalu přitvrdit. Můžeme jít dál? Nebo ještě potřebujete někdo tady čas?
pomalu budeme pokračovat. Když tak, Jirka, když tak koukneš, kdyby bylo potřeba Gumpemu, nevím, jestli Gumpe už porazil software. Jo, už to porazil, můžeme pokračovat. Super. Tak pojďme trošku přitvrdit a najít si, nebo zobrazit si na té mapě naší jenom takové obce, které mají aspoň 1000 obyvatel. Nebo více než 1000, řekněme, aby to nebylo tak složité. K tomu si potřebujeme nejprve vlastně načíst počet obyvatel těch obcí a potom si je nějak profiltrovat. Jo, nemůžeme se ptát na nějakou konkrétní hodnotu, ta konkrétní hodnota by byla jako nějaký konkrétní číslo, nějaký počet obyvatel, ale to nás tu chvíli nezajímá, my chceme jako nějaký interval hodnot od 1000 až nahoru, takže bude nejlepší si je všechny načíst nejprve jako samostatný sloupeček. A potom teprve si profiltrovat a zobrazit jenom ty, které jsou větší než 1000. Takže to budou přesně tyhle dva kroky. Takže na prvním řádku, nebo respektive teď už našem sedmém, ale prvním novém, si načteme počet obyvatel dané obce. A je to podobné jako u těch souřadnic. Tady se zase ptáme na nějakou vlastnost, která je přiřazená k té obci. A v tuhletu chvíli je to vlastnost, která se jmenuje... počet obyvatel samozřejmě. Počet ob by měla stačit. A je to vlastnost P1082. A uložíme si ji do proměnné třeba počet. To bude asi nejlepší. Pokud si je chcete zobrazit, ty počty obyvatel, že to celé funguje, tak si je nezapomeňte zase dát do záhlaví. Abychom si je zobrazili, no, můžeme to takhle pustit. V tuhle chvíli se samozřejmě nic nezmění, když to zapnu. Zobrazí se mi to jako mapa, kde budou stále všechny výsledky, protože teď jsme jenom tomu softwaru řekli, aby nám načetl všechny obce, které mají aspoň nějaký počet obyvatel, což jsou v podstatě všechny v Česku, které ho mají uveden, že možná tam byl nějaký jeden vojenský újezd nebo něco takového, který nám teďka vypadl, ale možná ani to ne. Teď se to nějak nezměnilo. Když si přepneme zase manuálně z mapy na tabulku, tak tam si akorát povšimneme té jediné změny, která se odehrála, a to, že se nám tam udělala nový sloupeček, který se jmenuje počet, a v něm je teda počet obyvatel v dané obci. Můžeme si to i seřadit sestupně a dopadne to, jak bychom asi čekali. Mimochodem načítá se nám tam jenom nejaktuálnější údaj o počtu obyvatel, který je, myslím, z 1.1.2022. Nejsem si tím jist, ale myslím si, že tak nějak to máme aktuálně. Je možnost přistupovat i ke starším údajům o počtu obyvatel, ale to je zase trošku složitější a k tomu se dneska asi nedostaneme. Tak třeba na nějakém pokročilejším workshopu se k tomu vrátíme. Tak, no, krásně jsme si načetli ten počet obyvatel, ale teďka teprve musíme udělat to filtrování na ten počet. Takže chceme jenom ty, u nichž proměnná počet je větší než 1000. Můžeme? Takže filtrování se dělá přímo v řádku většinou, přímo uvnitř toho výroku. Takže ještě před tečkou vložíme magické slovíčko, které se jmenuje filtr. A to umožňuje filtrovat výsledky dál. Za filtrem bude klasická závorka tentokrát. Je to trochu matoucí, tentokrát nepoužíváme složené závorky, ale klasické. Asi to nedává žádný moc velký smysl, prostě si to musíme pamatovat, že pro filtr se používá závorka obyčejná.
A do ní dovnitř budeme psát tu naší podmínku, ten náš filtřík. A ten v tuhletu chvíli zní, jak, že počet, čili proměnná počet, je větší než číslo 1000. Teď doufám, že se nestrapním a celé to bude fungovat. Už to zapneme. Tak dostáváme už těch obcí daleko méně, už jenom 1500. A to je tím, že zdaleka ne každá obec v Česku má více než 1000 obyvatel. Celá hezky se nám koncentrují kolem Prahy a v Jihomoravském kraji a na Ostravsku. Tak to je, možná, že to vlastně už je jako první zajímavý výsledek, který se k něčemu dá použít. Pokud vás zajímá, kde v Česku jsou nakoncentrovány velké obce, tak takovýho jednoduchý výstup vám vlastně může tu odpověď dát. Pokud se to někomu nepodařilo, nebo jste neměli dost času si obsat ten kód, tak to zase sdílím v chatu. Můžeme se s tím dále hrát, můžeme třeba říct, že chceme jenom ty, které mají více než 10 000 obyvatel. Těch už je docela méně. A je zajímavé, že jsou poměrně rovnoměrně rozprostřené po tom Česku. To jsou většinou taková okresní města a plus nějaká další k ním. A tam na téhle úrovni je to docela vyrovnané. Takže tohle už je vlastně něco, co z Wikipedie tak snadno nedostanete. Možná, že tam zrovna je článek seznam obcí v Česku nad 10 000 obyvatel, ale co když zrovna chcete 15 000, že jo? Když chcete 15 000, tak tady stačí jenom změnit číslo, zatímco ve Wikipedii by to byl problém. Samozřejmě se kdykoliv můžete přepnout do tabulkového zobrazení, kde budou výsledky, které před chvilkou byly na mapě, a můžete si je stáhnout jako tabulku. Tam nějakým způsobem dosažitelný ty matematický znaky? Matematický znaky a teďka myslíš... Protože já jsem tam použil teda přes text jak větší nebo jasně. Rovno a mm-hmm. To mi říká, že ten znak nezná. Aha. Já to vkládám přes alt. Pravý alt. A většině rovno takovýhle to nedostaneš, protože to není znak, který je většině rovno i pro ten systém. To jsou typografický znaky. No, v podstatě, typografický větší, což je takhle třeba. Jasně. Pokud bychom chtěli větší než, nebo rovno, tak se tam dá, myslím, napsat rovnítko a větší. Ne, ale větší nebo rovnítko. Nejprve. Jasně. Ale to jen tak, jako, když jsme se k tomu dostali, tak i to Wikidata umí, jako větší nebo rovno, akorát je potřeba tam napsat ty znaky za sebou. Jasně. V tomto případě to zas tak praktické není, protože málo kdy se stane, že by obec měla přesně 15 000 obyvatel, nebo přesně 1000 obyvatel podle toho, co tam máte. Tak to jsou obce, ano. Já bych se zeptal, jestli existuje do toho kódu psát poznámky. Jo, poznámky tam lze psát a všechno, co je za křížkem, se nepoužije jako s programem, jo? Se nepoužije k dotazování. Takže tenhle ten křížek a zatím je možné psát jakoukoliv poznámku. Ať už na novém řádku nebo za nějakým kódem, to už je jedno. A můžeme si ho takhle okomentovat. Akorát teďka jsem si omylem vymazal tečku, koukám. Tak. Tak to jsme udělali další příklad. Lidé, s těmi často začínám, české obce, to je věc, na které se dá ukázat mapa. Pojďme si trochu sami udělat třetí věc.
pojďme si vypsat všechny textilky, všechny textilní továrny na světě a k ním jejich souřadnice. Dám vám na to pár minut, abyste si to mohli zkusit, abyste furt jenom nemuseli opisovat. A když to neuděláte, tak to potom napíšeme spolu. Jsou to vlastně dva řádky. Nejprve si musíte definovat textilní továrnu a potom si načíst její souřadnice. Takže textilní továrna je teda přímo... Jo. Textilní továrna má shodou okolností s vlastní položku ve Wikidatech. Takže díky tomu dotazu se budeme moct kouknout, kde na mapě jsou, kde na světě vlastně jsou textilní továrny, které mají Wikidata položku a souřadnice. Můžete zkoušet. A já si tady mezi tím vyprázdním ten starý kód. Tak, pomalu. A město obec, to se zahrnuje do sebe, takže bych tam chtěla přidat místo. Místo, no. Jako, tady jsme měli místo v Česku, obec v Česku, tak když chci jakýkoliv místo, kde ta textilka je, tak co to bude zahrnout? Nemusíme tam nic definovat, jo? Jako vlastně pokud chceme všechny. Bez ohledu na to, kde jsou. Bych ho chtěla v té tabulce vidět. Jasně, tak do optional můžeme dát samozřejmě třeba administrativní jednotku, ve které se to nachází, nebo stát. Existuje i vlastnost místo, ale ta je většinou se používá pro nějaká jako velmi konkrétní malá místa, ale pak tam jsou vlastnosti pro administrativní jednotky, což jsou většinou nějaké obce nebo okresy, a nebo stát. Tak, pokusíme se s tím pohnout. První, jak jsem říkal, první tvrzení bude, že daná továrna, daná fabrika, tak pojďme si tu proměnu pojmenovat fabrika, je instancí čeho, takže P31,
A s hodnotou textilní továrna. A jediná druhá věc, kterou potřebujeme, je načíst si doproměné souřadnice těch fabrik. Bude asi docela fajn do záhlaví si pro jistotu dát obě proměnné. A ponechám si klidně v záhlaví nebo nad záhlavím ještě to default view, čili výchozí zobrazení do mapy, protože to je to, co teďka budu chtít. A výsledek je tady poměrně rychle na světě, asi 150 textilek. Samozřejmě jich asi pravděpodobně existuje výrazně více, ale tyhle ty jsou zatím na Wikidatech i se souřadnicí. A celá řada z nich je v Česku, často na hranicích, tak je to docela hezké. Ne vždy budou asi v provozu tyhle fabriky, někdy to jsou třeba nějaké památkově chráněné budovy textilních továren. Šlo vám to, nebo našli jste nějaké jiné řešení případně, nebo tak? Sváně nepřišel, když se tam dostane ten servis Wikibase Label. Jasně, Wikibase Label se tam dává zase prohledáváním přes Control Mezerník a potom kouzelné slovíčko servis. Jo, ten jsem si tam já vlastně nedal, ale je to určitě dobrý nápad si ho tam dát. Takže fabrika, ale za to si musím ještě připsat fabrika, label. Když si teďka kliknu nějaký špendlík, tak se mi tam zobrazí nejenom kód té položky, ale i její název. V češtině nebo v angličtině, když čeština nebude k dispozici. Máme všichni nějaké otázky? Já jsem si k tomu přidal to místo. Mm-hmm. A tady mi v nějaké kampere vypadlo jedno, co nemá překlad. Mm. Ani česky, ani česky, ani anglicky. No. Tak to se stává, že samozřejmě některé položky, zvlášť u takových jako relativně okrajovějších věcí, jako je textilní fabrika někde, kdo ví kde, tak nemusí prostě mít ani a český a dokonce ani anglický štítek. No, to by mi tak nevadilo, spíš si myslím, že to duplicity. A dokonce to můžou být duplicity, ano, to se může stát. Ty souřadnice jsou děsně blízko. Hmm. Tady Matěj navrhuje, abychom v seznamu měli i státy, kde jsou textilky, čili, jestli to dobře chápu, aby tam byl sloupeček, ve kterém bude uveden stát, ve kterém ta fabrika je. Není nic jednoduššího. Kdo si to chce vyzkoušet, může taky. Na nějaký nový řádek si načteme stát té dané fabriky, takže přes vlastnost stát a uložením doproměné stát. A nezapomeňte si stát a stát label, abychom tam měli to kouzelné slovíčko, které nám vyvolá štítek, dát i do seznamu proměnných. Když si to znova vyvoláme, tak po kliknutí na každý štítek bychom tam měli mít i stát, ve kterém se daná fabrika nachází. Pošlu do chatu. Pokud nechceš, aby to ten řádek, který už si tam napsal, bral v úvahu, ale nechceš ho mazat, tak na začátek dáš ten křížek a v tu chvíli se to chápe jako komentář. Ten hashtag? Ten hashtag, přesně tak. Jo? Alt X.
já vkládám. A takže to default view, ale to má taky před sebou. Ten jo, to je výjimka, to se interpretuje, i když, a musí to být na začátku takové, ale... A když přetodám ještě jeden, tak už se to... To nevím, co se stane. Taky mě to napadlo. Ne, neplávně. Stále to funguje, to je výjimka. Tak v chatu je najdeš. Jo, ale když už jsem si tady udělala své specialitky, no jasně. Tady Helena si dělá specialitky a přeskakuje určitě můj výklad. Ne, já tam měla jenom místo a teď tam dávám stát. To je hezký. Jo, tak stát jsme taky dávali. Tak ten jdeš tak v chatu. Můžeme si udělat další specialitku, můžeme si třeba smazat tentokrát ten stát. Ale pojďme se zeptat jenom na ty textilní fabriky, které jsou památkově chráněné jako české kulturní památky. To může být docela zajímavé, takových určitě několik je, tak se pojďme podívat, kde jsou. No pravděpodobně budou jenom v Česku, že? Protože když jsou české kulturní památky, tak kde jinde by byly. Čili ptáme se opět na proměnu fabrika a o jejím památkovém statusu se dozvíme pomocí vlastnosti, která se jmenuje památkový status. Musíte to vědět. Jo? Pokud nevíte, jak se ty vlastnosti jmenují, existují seznamy vlastností, které na Wikidatech jsou, nebo se musíte kouknout do nějaké, konkrétní, anebo třeba aspoň nějaké položky, nějaké jiné kulturní památky, třeba chrámu svatého Víta, a prostě tam si najdete, jak se tyhle ty věci zaznamenávají a inspirujete se tím, no, tak se to dělá. Takže, ale já to vím, takže rovnou píšu památkový status a tím statusem má být ne národní kulturní, ale stačí nám kulturní památka České republiky. Kulturní památka jo. Ona se jmenuje ta položka jenom kulturní památka, ale je to ta správná. Je tam hned několik kulturních památek, tak na to pozor, musíte si vybrat tu, která se týká Česka. Vyzkouším. Ano, vypadá to, že to funguje. Našlo nám to několik špendlíčků v severních Čechách a na severní Moravě. Tak, tady hledáme nějakou chybičku. Aha, Petře, máš tam místo VDT napsan VTD. Jo, díky. Jo, se stane. Programování v Codexu. Teď jsem tam poslal odkaz na tenhle ten dotaz s tím památkovým statusem. Tak slíbil jsem vám ještě nějaké jiné zobrazení než jenom mapa. Tak pojďme si zobrazit galerii obrázků těch textilních továren. Některé asi obrázek mít nebudou, tak o ty přijdeme, ale aspoň ty, co mají. Takže obrázek si vyvoláme vlastností, která se jmenuje obrázek. A musíme se za něj zase zeptat pomocí té naší klasické trojičky. Takže fabrika, obrázek. Vidíte, že už trošku zrychluju. Omlouvám se, jestli to je jako moc rychlé, ale prostě snažím se ve vás vyvařit nějaký cvik, abyste si to i zkoušeli sami. Takže ta trojička se prostě skládá zase z toho našeho subjektu, tím je proměnná fabrika, potom vlastnosti, která se jmenuje obrázek a má kód P18 a ukládáme obrázek do proměnné obrázek nebo do jakéhokoliv jiného názvu, to už jako záleží na vás.
Nezapomeňte si novou proměnou opět napsat do seznamu proměných. Obrázky by se vám teďka měly ukazovat i u špendlíků, když na ně kliknete. Většina z nich byla vyfocených, ne-li všechny, tak jsme o žádné špendlíky asi nepřišli. Jinak samozřejmě, protože jsme to neuzavřeli do tagu optional, který z toho činí ten obrázek nepovinným, tak teďka dostávám jenom takové špendlíky textilních továren, které ten obrázek mají. Pokud si chcete vyzkoušet to zobrazení formou galerie, tak se z mapy můžete přepnout na ten image grid. Jo? Ještě zopakuji za chvilku. Jo, v těch způsobech vizualizace nad výsledky, mezi vlastně kódem a výsledky, tam jak bylo to oko, tak tam je možné zobrazit výsledky jako image grid, což je teda nějaká obrázková mřížka. Mohli bychom si zase to image grid dát tady nahoru jako výchozí zobrazení. Aha. Ale dá se, že musím psát od začátku, jak je to v křížku, tak už to nenajde. Taká chybička. Ale takhle to funguje. A to je takové docela sympatické zobrazení. Jo, a taková praktická věc, když už ten dotaz běží, dá se nějak přerušit? Nedá. Pro dotaz, když běží, tak se přerušit nedá. Jediná možnost je vykopírovat si ten text a vložit si ho do nového okna, ale jinak se musí počkat prostě, než doběhne. To by bylo docela praktické. No. Posílám zase kód do chatu, ale ono se toho tam zase tolik nezměnilo. No, už jsme si ukázali tím pádem tři zobrazení, víc už jich asi dneska nebude. Tabulka, pak byla mapa a pak byla galerie obrázků. Máme tam i různé další, jako jsou různé bodové diagramy, je tam bublinový diagram, sloupcový diagram. Samozřejmě jenom v případě, že pracujete s daty, které něco takového dává smysl zobrazit. Jako seznam textilních továren asi těžko budete zobrazovat v nějakém bublinovém diagramu. Takže ne všechny vizualizace jsou možné pro všechny typy výsledků samozřejmě. Tak pomalu se blížíme k závěru workshopu, ale ještě bych chtěl udělat minimálně jednu skupinu dotazů a pak se můžete třeba na něco zeptat, když budete chtít nebo už budete moct si to pak zkoušet sami. Ale každopádně další skupina dotazů by se mohla týkat kostelů a pokusím se na tom vysvětlit rozdíl mezi instancí a třídou. Takže asi si otevřu nové okno, respektive vymažu si to staré a nechám si tam zase jenom ty klíčové tagy, které potřebuji. Mně přijde, že je takové didaktičtější, když vždycky začínáme od nuly, protože člověk každý dotaz většinou začíná psát vlastně od nuly. A pustíme se do toho. Vysvětlíme si rozdíl mezi tím, co to je instance a co to je nadtřída. To jsou dvě vlastně nejdůležitější vlastnosti, které se ve Wikidatech používají pro vytváření nějaké hierarchie mezi těmi objekty, ale každá má trochu jinou definici. Nejprve si vypíšeme všechny instance kostelů. To bude klasika, takže třeba proměná kostel. P31, to je naše vlastnost, která označuje všechny instance.
a instance kostela, takže hodnota tohoto tripletu bude položka kostel, čili náboženská stavba Q16970. Abychom se vyznali ve výsledcích, tak si tam zase můžeme dát štítky, takže si nezapomeňte vyvolat na dalším řádku službu label. Opravte si jazyk a do záhlaví si dejte kostel a kostel label. Tohle je výpis všech kostelů, které ve Wikidatech máme. Dotaz poběží poměrně dlouho, protože jich je mnoho. Jestli nám vůbec doběhne, ale myslím si, že snad ano. Když tak to omezíme jenom na Česko. Zase ten servis tam dostal odkud? Zase přes kontrol mezerník. Nakonec to fungovalo těsně, za 52 vteřin, těsně předtím, než by došlo k timeoutu, tak mi to vyhodilo 219 tisíc kostelů, které po světě jsou. No, většina z nich nebude mít pořádně štítek, a některé jo, aspoň v angličtině jo. Tak, počkáme. Dá se nějak nastavit, že bych chtěla vidět štítek i v češtině, i v angličtině? Dá, ale už je to složitější dotaz. Ano, ale dá se to. Ale do toho se asi dneska pouštět nebudeme. Dělá se to skrz příkaz rdfs.label, který nám vyhodí všechny štítky a potom si musíme filtrovat na jazyk. To se tam pak dá dvakrát, jo? Přesně, a dá se tam dvakrát, no. To Tak, to jsou instance kostelů. To jsou, prosím vás, konkrétní fyzické objekty, které naplňují nějakou abstraktní kategorii slova kostel. A teď si pojďme udělat všechny nadtřídy kostelů. Takže jediné, co se stane, takže změníte P31 na P279, nebo je nadtřída. Taky si to můžete vyhledat přes kontrol mezerník a vyberte variantu nadtřída. A když si takovýhle dotaz spustíte, tak dostáváte něco... 16970 se tam dostalo odkud? Taky pomocí kontrol mezerník vždycky. Jo, pomocí kontrol mezerník si vlastně vyhledávám kostel. Jo, zase kostel. Jo. Ten to tam už zůstalo z minule. Jo, jediný, co jsem udělal, je, že jsem změnil P31 na P279. Takhle. A... dostáváme úplně najednou jiné výsledky. Nadtřída kostelů je, prosím vás, zase nějaký abstraktní objekt, který je vlastně podškatulkován jako typ kostela obecně. Jo? Takže to je vlastně nějaká hierarchie termínů, které ve Wikidatech také jsou. Dostáváme katedrálu, velechrám, farní kostel, klášterní kostel, halový kostel.
všechno, co když se na to koukneme, třeba na, tady na filiální kostel, tak má uvedeno, že to má jako nadstřídu kostel. Jo? Ten, co zobrazil, ale nezobrazili se mi tam ty názvy. To tam máš. Ty jako kostel nebo? Jo, přesně tak, kostel nebo. Posílám zase kód do chatu. Takže na tomhle tom se dobře demonstruje, jaký je rozdíl mezi tím, když se ptáme na instanci ve Wikidatech a když se ptáme na nějaké nadstřídy. Oboje je užitečné, často se to oboje kombinuje. Třeba chceme vědět všechno, co je instancí čehosi, co má jako nadstřídu kostel. Jo? Třeba chceme všechno, co je instancí velchrámů, klášterních kostelů, farních kostelů. A na to si musíme všechny tyhle ty hodnoty načíst a pak s nimi dále pracovat. A k tomu je potřeba kombinovat tedy nadtřídy a instance. Taková perlička, ale hodí se to vědět. Něco jako kostel, třeba já nevím, dejme tomu, počkejte, co já tady najdu. Třeba tady máme kostel z polních kamenů. Teoreticky by tahleta položka mohla mít jako nadstřídu ne přímo kostel, ale třeba kamenný kostel. A teprve kamenný kostel by jako nadstřídu mohl mít kostel, že? Jako nemusí to být vždycky jenom o jednu úroveň, ale těch úrovní, kterými se můžeme dostat k tomu kostelu, může být více. Jo? Že jako vlastně můžeme drobit postupně ty termíny a těch hierarchických úrovní tam může být mnoho. Když se chceme zeptat na všechno, co má jako nadtřídu kostel, a nebo i skrze ty hierarchické úrovně, čili na všechno, co má jako všechno jako nadtřídu kostel, jestli mi rozumíte, tak za to P272 musím dát hvězdičku. A tím se vlastně ptáme do nekonečného množství hierarchických úrovní a na všechny věci, které jsou buď to nad třídou kostela, anebo jsou nad třídou něčeho, co je nad třídou kostela. Teda pod třídou, že? Co má jako nad třídu kostel, abych se vyjádřil úplně správně. Tak když takovýho dotaz pustíte, tak těch výsledků je o něco více. A jsou lidé, kteří se věnují jenom téhleté teoretické hierarchii ve Wikidatech. Je to docela složité, protože ne vždycky je úplně zřejmé, jestli třeba římskokatolické poutní místo je vlastně typ kostela. Podle mě ne, to je podle mě zrovna třeba chyba. A záleží prostě na definici položky kostel, co všechno do toho zahrneme. Občas tam budou nějaké chyby, časovně. To mě zajímalo, co to je. To je malá budova bez oltáře. Aha, to existuje skutečně. Tak určitě bychom tam ale nějaké chyby našli. Tady je třeba nějaká konkrétní kaple, která rozhodně by neměla být mít jako nadstřídu kapli, ale jenom instanci. Jo? Takže tady klidně můžu rovnou udělat opravu a tady tu nadstřídu odstranit, protože tam někdo pomíchal právě ty dvě fundamentální vlastnosti. Spletl si instanci a nadtřídu. Pro jistotu to uvedl jako oboje. Jo? Tak jako instance čeho kaple a nadtřída čeho kaple. To byla chyba.
většinou nemůže být jedna položka zároveň instancí a nad třídou té samé věci. Pojďme se ještě na chvilinku na poslední poddotaz vrátit k těm kostelům všem a vyfiltrujeme si jenom instance kostelů, takže P31 prosím zpátky, bez hvězdičky, ta tam nedává smysl v tomhletom případě. A přeptáme se jenom na ty české, protože těch celosvětových bylo 250 tisíc, ne každému by to doběhlo a zatěžujeme zbytečně servery, takže pojďme se zeptat jenom na české. Takže kostel, který má stát Česko. Schválně už vám teďka neříkám slovo po slovu, co máte udělat, ale předpokládám, že zvládnete napsat větu nebo výrok, který začíná proměnou kostel, následně vlastnost pro stát a hodnota je Q213. Měli byste dostat asi 5200 výsledků. Kostelů v Česku máme ve Vykratech skoro tolik, jako je českých obcí. Tak a proč jsem se k těm kostelům a těm jejich instancím chtěl vrátit? Pojďme si nechat vypsat všechny české kostely, jejichž architektem byla žena. Samozřejmě zase dostaneme jenom ty, o kterých Wikidata ví, že jejich architektem byla žena. Takže musí tam mít toho architekta uvedeného, to bude asi ten nejčastější problém. Pokud už všichni máte vypsané ty instance, nebo ještě potřebujete, abych počkal, máte vypsaných 5200 kostelů? A ty už to máš? No ne, já mám tady toleranční kostel, právě z toho vypad. To si myslím, že to bude asi nějaký jiný kostel, ne, to správně. P31. Jo, už jsme se vrátili od té nadtřídy, která je pro ty abstraktní objekty k konkrétním objektům fyzického světa, což je P31, bez hvězdičky. Přibližně za 8 vteřin byste měli dostat 5200 výsledků. A pokud se chceme zeptat na všechny české kostely, jejichž architektem byla žena, tak nejprve si musíme načíst ty jejich architekty a potom se zeptat na pohlaví těch architektů, že? Všechno se dá zkrátit, ale takhle to bude asi nejjednodušší. Prostě nejprve si načteme architekta, čili kostel, vlastnost architekt, pro architekta dané stavby, architekt, uložíme do proměnné architekt. A ani nás nezajímá nějaký štítek toho architekta, jak se jmenoval, asi v tuhletu chvíli ho nepotřebujeme. Stačí se nám zeptat na pohlaví toho architekta, asi na novém řádku, architekt, pohlaví.
a pohlaví má mít hodnotu žena. Třeba z žen je ve Wikidatech celá řada. Žena jako dospělý člověk ženského pohlaví, což se nemá užívat pro účely P21. Pak je to samice, což je teda stanovené pohlaví zvířete či rostliny, to také ne. Pak je to žena jako manželka. A pak je to žena jako člověk ženského pohlaví. Tak prosím, to je ten vhodný, pomocí kterého se zaznamenává pohlaví ve Wikidatech. Takže ten, prosím, použijte. Ještě se k tomu určitě vrátíme, ale kdo je rychlejší, tak už to třeba stíhal napsat a ví, že v Česku je jenom jeden takový kostel ve Wikidatech. Kostel Boží lásky. Pošlu vám to do chatu, kdybyste chtěli, ale můžete si to vyzkoušet i sami. Je potřeba se zeptat na architekta, čili doproměnné architekt si uložit pomocí vlastnosti P84, což je architekt. Osoby, které jsou architektem, proměnné kostel. A potom se vlastně zeptáme až na toho architekta. Už nás nezajímá ten kostel, ale zajímá nás ten architekt. A ptáme se na jeho pohlaví, respektive sex or gender se to jmenuje na Wikidatech, s hodnotou žena. Je jenom jeden kostel na Wikidatech v Česku, o kterém víme, že ho navrhovala žena. Je to kostel v Budislavi. To bude určitě Ben Skála. Ano, založil ho Ben Skála, ale už před 6 lety. Takže nějaký dotaz k tomuhle? Ne? Taková perlička pro pokročilejší z vás, není to nic důležitého a nemění to žádnou funkčnost. Všimněte si, že tady vlastně se ptáme na nějakého architekta a potom toho architekta používáme jenom, abychom se zeptali na jeho nějakou další vlastnost a vlastně nás ten architekt ani zas tak nezajímá. Tak pokud chceme, tak zcela můžeme vynechat tu proměnu architekt a jenom oddělit ty vlastnosti lomítkem. Jo? Vlastně tak, jak ukazuju teďka v tom query servisu já, vlastně se zeptáme, řekni nám, kdo je architektem toho kostela a rovnou nám vyhoď jeho pohlaví. Vůbec si nemusíme meziukládat tu proměnou architekt. Když se zase vrátím zpátky, co tam bylo původně, tak jsme si meziuložili toho architekta jako samostatnou proměnou, samostatný sloupeček a zeptali se na jeho pohlaví. Není to, vlastně to nemá vliv na funkčnost, ale zkracuje to ty dotazy a občas se to hodí. Tak tím asi končím hlavní část workshopu. Pokud byste ještě se na něco chtěli zeptat, tak se ptejte a můžeme si ještě chvíli hrát. Jestli byste mohl ještě ukázat jeden typ dotazu, takový trošku jiný. Příklad vyhledatera ve Wikidatech české spisovatele, který jenom mají potom současně nebo naopak nemají heslo ve Wikipedii, jestli tohle se dá nějak složitě udělat. Dá. Já jsem se původně nechtěl do tohoto pouštět, ale mám to tu napsané jako jednu z možností, tak pojďme si rychle ukázat, jak se hledá, jestli daná položka má nebo nemá odkaz na Wikipedii. Pojďme to přímo udělat na těch kostelech českých, protože už to tady máme.
odstraníme si tu část, která se věnovala těm architektům a necháme si tam jen, že chceme instance Čeho kostel a že stát je Česko. A pojďme si najít třeba všechny české kostely, o nich je článek třeba ve vietnamštině. Jo, na vietnamské Wikipedii, aby to nebyly všechny, jo, to by to byla nuda. Ty mezijazykové odkazy, čili sitelinky, jsou uložené vlastně v nějaké speciální škatulce v každé té položce a vyvolávají se pomocí příkazů, které mají v názvu schéma. Vyvolávají se tím způsobem, že si pro ně založíme proměnou. Pro ten mezijazykový odkaz si vytvoříme proměnou třeba odkaz a propojíme ho s těmi položkami kostelů pomocí schématu schéma about. Čili, že se to týká té položky kostela. Jo? Je to o tom kostelu. Schéma about kostel. Vytvořili jsme si novou proměnou odkaz, takže si ji dejme do záhlaví. A teďka akorát tam jsou ještě všechny mezijazykové odkazy, nejenom ty ve vietnamštině. Takže v dalším řádku si musíme pomocí schéma is part of, zase dá se vyhledávat pomocí control mezerník, jo, není potřeba si všechny ty schémata pamatovat, ale jsou tady vypsaná, když klikneme na control mezerník. A pomocí schéma is part of můžeme vypsat jenom ty ve vietnamštině a bohužel tam musíme vypsat celý název vietnamské Wikipedie, což je https://vi.wikipedia.org. Konec hranaté závorky. Takovýmhle způsobem je to potřeba napsat, jinak to celé vůbec nefunguje. Není na to o moc jednodušší mechanismus, než to takové napsat. Českou Wikipedii by taky bylo takhle? Jo, akorát by tam bylo místo vy, CS. CS, jo. Ano, já to pošlu zase do chatu, jenom to pustím, aby se to aktualizoval ten odkaz a měly by nám vypadnout všechny vietnamské. A tak zdá se, že na vietnamské Wikipedii je článek o 46 českých kostelích. A pokud bychom naopak chtěli třeba všechny kostely v Česku, které nemají článek na české Wikipedii tentokrát, tak nahradím vietnamštinu češtinou a celou tady tu část, která se věnovala dohledávání těch mezijazykových odkazů, uzavřu do mínus a složené závorky. Jo? To, co jsme vlastně už si jednou krátce ukazovali, tak vlastně když takhle celý ten blok uzavřeme do mínus, tak vlastně odstraníme všechny položky, které mají odkaz na českou Wikipedii. A dostaneme kostely v Česku, o nich je možné napsat článek na českou Wikipedii, protože ještě není jich 2000, čili asi více než třetina všech kostelů na Wikidatech nemá zatím článek na české Wikipedii. Opět posílám do chatu. Tak co, ještě nějaká otázka? No, jestli ještě teda můžu znova. Vy jste říkal, že jsou tam nějaké ty přehledy těch vlastností a takhle, že my jsme tak zběhlí v tom. Mhm. Se to asi hodilo řadě lidí, tak jestli můžete ukázat, kde najdeme ty přehledy těch vlastností. Buď to speciál dvojtečka list properties, což je teda takový poměrně nepřehledný seznam, ale zase tam jsou všechny vlastnosti, posílám do chatu. A nebo myslím, že existuje i něco lepšího. Ne. Vidíme,
Kouknu se, co najdu. Tady asi úplně ne. Jestli někdo zná nějakou lepší stránku, tak jo, tady na help.properties jsou různé odkazy, tak to bych si asi nejlépe prohlédl. Tady je sice anglicky, ale nějaký nástroj docela šikovný. Tady je takový rozcestník odkazů na různé seznamy vlastností, to se docela hodí. Co ještě docela dost používám, je seznam českých vlastností nebo vlastností týkajících se českých věcí. A máme ho na našem wiki projektu. Na ten je nejsnažší dostat se třeba přes wikidata.wikimedia.cz. A v záložce v liště české vlastnosti je přehled většinou identifikátorů, které se nějak vztahují k Česku, třeba IČO, kódy obcí. Takže pro nějakou práci s českými daty se tohleto docela hodí a snažíme se tam všechny nově vzniklé vlastnosti o Česku přidávat. Neptá, tak jestli ještě pořád můžu já. Určitě. Existuje tam nějaká klauzule limit, jako je v SQL, že když mám třeba všechny ty kostely a hrozí, že mi to překročí tu minutu, ale nechci dát, jenom zjistí ze mě, že tam řeknu nějaký, jako je v SQL limit třeba 100, jenom že mi to vypíjí první 100. Jo. Hnedka tady nakonec se dá napsat limit 100, tam, kde jsme dávali order, tak tam se dává i limit a omezí nám to seznam výsledků jenom na 100. Pro většinu dotazů to vlastně zafunguje a správně to omezí. Pokud to nemusí z definice toho dotazu nějak prohledávat všechno stejně, tak toho se to pomůže. No. Matěj posílá. Jestli můžu. Ano, já jenom tady kouknu rychle na Matějův kód. Píše, že mu vychází o dost víc kostelů. Matěj, nemáš tam podle mě poslední lomítko před tou hranatou závorkou, takže si je neodstranil tím. Tady na konci bohužel musí být ještě lomítko a pak ti to bude fungovat. Ano, někdo další se ptal? Jo, Pepa. Povídej, Pepa. Prosím tě, jak je tam dole, jak ta tabulka se zadává ten kód, tak tam je i vedle toho stáhnout a odkaz těch převodu tlačítek, tak je tam taky tlačítko kód. Mhm. Když si to člověk rozklikne, tak tam je potom jeden vyskočí taková tabulka. Jsem na ní. Jsou různý jazyky asi, a je tam PHP, ale co to vlastně znamená, to URL to chápu, to je prostě odkaz, ale jsou ty ostatní záložky. Já si nejsem jistý, ale myslím si, že to je způsob, jak vložit výsledek tohoto dotazu do PHP kódu, čili když je potřeba někde zobrazit vlastně jako okýnko s výstupem toho dotazu, tak pokud to je HTML stránka, tak na té liště HTML je nějaký iframe, což je teda okýnko, ve kterém vlastně dojde k zobrazení výsledků toho dotazu. Pokud by to bylo napsané v PHPčku, zdá se, tak se to dělá asi takhle evidentně. Takže by si, jako jestli to dobře, napíšu si dotaz, bude se mi líbit třeba ta mapa, no. A podle toho bych tu mapu tam rovnou vyhodil, jo. Že by byla jakoby
dokonce interaktivní. Přesně tak. My jsme to takhle dělávali na našem blogu, kde jsme měli nějaké dotazy, a nevím, jestli to ještě funguje, protože jsem mezi tím ten kód trochu měnil. Ale... uvidíme, jestli se načtou. Jo, možná, že jo. Jo, samozřejmě je to limitované tím, že ty dotazy někdy běží několik vteřin, nebo třeba desítek vteřin, ale takhle je možný vložit ty výstupy do jakékoliv stránky. Já to pošlu zase do chatu, protože... To se může občas hodit, no. Zvlášť pro nějaké rychlejší dotazy, které doběhnou do chvilinky, tak je to fajn. Takhle se mi to ani koukám nezobrazuje. Je možné, že jsem mezi tím trochu změnil ten kód a my jsme neupdateovali ten WordPress, no. Ale ne, teď mi to vyběhlo, takže tady jsou třeba železniční stanice v Česku, které současně máme ve Wikidatech. Propojené dokonce pomocí čár, které spojují sousední stanice. Navolit, že by to nebyla jakoby ta standardní mapa, ale nějaké jiné ty mapy, třeba obrysová, jenom že by to udělal ten obrys té České republiky, nebo... Ne, možná si myslím, že vizualizace do mapy další možnosti neumožňuje, nebo jsem si toho nikdy nevšiml. Tam to propojení na... Tam je to ve skutečnosti jakoby OpenStreetMapový podklad, který je přechroustaný přes servery Wikimedia Foundation, ale bohužel... Zrovna různý vrstvy, že jo, ta mapa OpenStreet má různý vrstvy. Já vím, no, určitě by to šlo, ale myslím si, že to tam není v tuhletu chvíli možný vybírat, no, není, no. Myslím, že tam jde nastavit, jak se budou zobrazovat ty špendlíky, jestli se budou třeba seskupovat ty, které jsou blízko sebe a teprve se oddělejí, když se to zazoomuje. To nějak jde, ale samotný mapový podklad se přímo tady v té jednoduché vizualizaci nedá. A museli by se prostě stáhnout ty data v nějaké surové podobě a zobrazit už nějakým externím nástrojem. Tak jo, tak já myslím, že jsme všichni dostatečně vyčerpaní a já vám děkuju za pozornost a určitě se na vás budu těšit někdy příště, ať už na akcích tady v kanceláři, nebo když to bude něco, co zvládnu povídat i vzdáleně, i teda virtuálně, ono to přece jenom vyžaduje trošku větší soustředění a promyšlení předem, ale když to bude něco takového kompatibilního s vysíláním, tak se to zase pokusíme nahrát nebo vysílat. A pokud byste chtěli navrhnout třeba téma nějakého dalšího workshopu na téma Wikidat, tak to můžete udělat buď to mě e-mailem, a nebo na facebookové skupině Wikidata.cs, a nebo samozřejmě na naší české Wikidatí diskuzi, která se jmenuje Mezi bajty, a najdete ji zase v levém menu.
na Wikidatech. Tak já vám děkuju. A... Bílé školení. Hmm? No, tempo bylo úplně ideální. Jo, tempo bylo ideální. Ono neexistuje ideální tempo. Pro některého je to vždycky moc rychlé a pro někoho je to vždycky moc pomalé. To se prostě nedá nic dělat, ale jsem rád, že pro někoho to bylo OK. Hmm? Tak jo, ahoj, naschle. Naschle, ahoj.